se umyl, tak přijde. Ty bacha, to je dobrý, ty vole. Ty vole, fakt smrdím. Z toho posteru. To přišlo pozdě, vole. Kdyby jsi tam neviděl. Ty vole, smrdila včera, já jsem nechápal, co mám dělat. Jak jsem mi poslal do koupelky, ona mi řekla, že se na mě vysere, ty vole. Nechápu to, jak to mohla udělat. Ty vole, nechápu to. Fakt. No tak ona je taková, když ona smrdila, takže je to moje sestra, tak ji vždycky budu mít ráda, no, ale jako to musíš chápat, musíš s ní vydržet. Prosím, ona tě potřebuje. Ty vole, já už to nedávám, fakt už nemůžu. Musíš. Hele, fakt musíš, Helmute, prosím tě. Musíš! Ona mi to, ne, já jsem už to říkal tolikrát, umyj se, šamponem, ty svině. A ona ty vole, ne, nech toho, chápej, prosím tě. Ona to, ne, seru na ní. A dost, domluven. Ty jsi hajzel, sereš na ní. Ty jsi hajzel, už tě nikdy. Vypadni, ty krávo, ty vole, jak to se mluvíš, ty vole, ty svině jedna. Ty jsi stejná jako ta tvoje sekra, ty vole. Svině, obě dvě smrdíte, vole, jak hnůj. Já už vás nechci nikdy, ty hovado jedno, ty vole, no vypadni, už tě nechci ani vidět. Vy se rozhledali mi tady knížky z toho. Buran.